Program Stargate je tajný vojenský program, který provozuje a koordinuje použití hvězdné brány Spojené státy americké. Program hvězdné brány řídí velitelství hvězdné brány v Cheyenských horách. Do programu bylo později zapojeno mnoho světových vůdců a je pod dohledem jak IOA, tak Homeworld Security pod prezidentem Spojených států. Program je také zapojen do operací v galaxii Pegas, na Atlantidě a Destiny, která má stejně jako program hvězdné brány členy spojené jak s civilním, tak i armádním sektorem. Každopádně stále platí naše výzva, pokud dáme v průběhu tohoto roku lomeno do konce roku 10 000 odběratelů, tak pro vás natočím 1 až 2 hodiny dlouhý megalore o stavitelích hvězdných bran, neboli video zaměřené na antiky a Oraje zároveň, a také stejně dlouhé kompletní příběhové video k celé herní sérii Doom. A než se pustíme do lóru, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, a podpořte budoucnost pro a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon, anebo skrze YouTube členství. Primárním záměrem programu Hvězdná brána je průzkum s cílem získat znalosti a pokročilé technologie, které by mohly být přínosem pro ochranu Země a její obyvatele. K objevu pozemské hvězdné brány došlo poblíž Gízy v Egyptě. To přimělo americkou armádu spolu s klíčovými vědci Catherine Langfordovou, doktora Daniela Jacksona a dalšími, aby přišli na to, jaký je účel hvězdné brány a jak ji aktivovat. To nakonec vedlo k misi na Abydosu, která skončila tím, že plukovník Jack O'Neill s pomocí jaderné bomby zabil Goa'ulského nejvyššího vládce soustavy Ra. Program hvězdné brány měl být primárním cílem americké vlády, ale po v podstatě neúspěšné misi na Abydosu a bez pomoci Daniela Jacksona, který zůstal na Abydosu, i když ostatní věřili, že je mrtvý, byl program ukončen. Brána byla poté přesunuta a nakonec uložena v Cheyenských horách. Vzhledem k tomu, že program již nebyl aktivní, byl zcela přerušen a nové velitelství hvězdné brány bylo zcela prázdné. Četní pracovníci byli expedováni na různé pozice, takže za nimi zůstali pouze malý základní štáb složený převážně z vojenského personálu. V únoru-februára 1997 goa'ulský vládce soustavy Apophis, jeden z mnoha Raových rivalů, a jeho stráž skončili po vytočení jedné z mnoha adres na Zemi, v SGC, v poloprázdné místnosti s bránou, čehož byl svědkem tamní vojenský personál, který zde bránu hlídal a který v tu dobu hrál pokr. Stráž zajela seržantku poté, co ji Apophis považoval za dostatečně vhodnou na to, aby byla potenciální hostitelkou jeho královny. To přimělo obě strany, aby zahájili palbu proti sobě, přičemž 4 vojáci, kteří byli také kolegové seržantky, byli zabiti kvůli tomu, že skupina byla špatně připravena a špatně vybavená, aby se vypořádala s tak dobře načasovaným, plánovaným a těžkým útokem. V onom zmatku Apophis a jeho stráž utekli hvězdnou bránou se seržantkou, čehož byl svědkem generálmajor George Hammond. Po útoku byl program hvězdné brány znovu obnoven, tentokrát trvale a na rozkaz prezidenta Spojených států s novým velícím důstojníkem velitelství hvězdné brány. Tím se stal generálmajor George Hammond, který nahradil generála Westa. Aby pomohli bránit Zemi před jakýmikoliv budoucími útoky, byly také vytvořeny nové týmy spojené s velením hvězdné brány, složené z četných vojenských pracovníků a civilistů, přičemž hlavní tým byl označen jako SG-1, který byl umístěn pod velení plukovníka Jacka O'Neilla, který byl po útoku povolán zpět do aktivní služby. Přestože se SG-1 původně skládala z Jacka, kapitánky Samanthy Carterové a později Daniela Jacksona, který se k týmu připojil poté, co Apophis unesl Danielovu manželku Shari a Danielova švagra Scaru, SG-1 se později skládal ze 4 členů, když Apophisův bývalý první muž Teal'c z Chulaku zradil Apophise a také úspěšně pomohl SG-1 uniknout. Později se Teal'c trvale připojil k SG-1 jako 4. a poslední člen. Prokázal, že se skutečně změnil a že jeho loajalita nyní patří jak Tauri, tak SG-1, přičemž Teal'c také doufal, že by mohli pomoct osvobodit jeho lid, Jaffy, z otroctví. Nakonec se SGC rozrostlo na více než 12 týmů SG a postupem času bylo na Zemi asi 25 týmů. 8 let po reaktivaci programu Hvězdné brány byli Tauri schopni zřídit sekundární základnu Hvězdné brány na Atlantidě v galaxii Pegas, k čemuž došlo v roce 2004. A od té doby shromáždili technologie a znalosti ze 2 galaxií, které nejenže byly ku prospěchu Země, ale také jak Mléčné dráhy, tak galaxie Pegas.
V roce 2007 program Hvězdné brány připravil projekt Ikarus na výzkum záhadného 9. symbolu a v roce 2009 vybudovali plánovanou, i když neumyslnou, 3. základnu Hvězdné brány na palubě antické lodi Destiny. Za více než 10 let bylo získáno obrovské množství znalostí a technologií, které mohou náležitě bránit Zemi před jakoukoliv hrozbou nebo nebezpečím a zároveň pomáhat osvobozovat a také bránit lidi v galaxii Mléčná dráha a Pegas před 2 tamními hlavními hrozbami. Goa'uldi a Wraithy, oba zatorčující různé rasy 2 galaxií po mnoho desetiletí nebo generací. Je třeba poznamenat, že zatímco válka mezi Taury a Goa'uldi, která trvala 10 let, nedávno skončila, válka mezi Taury a Wraithy stále pokračuje. Kromě toho, že oba týmy jak v SGC, tak Atlantis jsou složeny jak z vojenského personálu, tak i z civilního, mimozemským bytostem bylo dovoleno připojit se jak k hlavnímu vlajkovému týmu SGC, tak k hlavnímu týmu Atlantis. Hlavními příklady jsou Jaffa Teal'c, po zradě svého pána, goa'uldského vládce soustavy Apophise. Nakonec se zrodilo Jaffské povstání, po kterém následoval národ svobodných Jaffů. Dále pak Jonas Quinn a Valamal Doran, z nichž všichni se přidali k vlajkovému týmu SGC, SG1. I když je třeba poznamenat, že ačkoliv se Jonas vrátil na svou domovskou planetu poté, co sloužil v SG1 po dobu 1 roku, Teal'c a Vala zůstávají dodnes aktivními členy SG1, zatímco v Pegasu, a to Sianka Teyla Emagan a Satejan Ronon Dex se připojili k hlavnímu vlajkovému týmu Expedice Atlantis, přičemž Teyla a Ronon zůstávají aktivními členy dodnes. Tak tohle byl kompletní rozbor historie programu Hvězdná brána. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory v podobě Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších lore videí, teorií nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.